Podél břehu se k nám blíží postava Viktora Pavelky. Ten sice dnes nechytá, ale za to nostalgicky vzpomíná na své rybářské začátky. Ale tentokrát se budu dívat jako ostatní, sbírat takzvané vědomosti. Ano. Viktore, jak se chytalo za tvého mládí oproti dnešku? Jsou nějaké výraznější rozdíly? Tak já jsem začínal v roce 75. Zavodil jsem ty juniorské závody a to se chytalo úplně jinak. Taky ta technika nebyla tak dostupná jako někde na západě a chytalo se maximálně na 6metrový biče. Odhozy byly takový 3,60, 3,30, že jo, co jsem dováželi občas, co jsem dostal nějaký zboží. A prostě chytalo se na nejdelší ty pruty, ty 6metráky, 7metráky potom a bylo taky trošku víc ryb v těch řekách, že jo, a ty návnady a nástrahy byly červy, už tenkrát existovaly a chytalo se na, já nevím, já jsem dělal, že jsem lel esíčka s másovými sušenkama, že jo, zředil šrotem, trošku jsem tam dal struhanky, vanilkový cukr jsem dával a taky jsem nachytal ryby. Že jo. Takhle se Takže začínalo. ty receptury byly podstatně levnější, než jsou dnes. Určitě byly, určitě potom občas jsme si z té ciziny jsme se dostali jako reprezentanti, jsme si dostali už k těm moučkám, které už byly trošku účinnější. Přece jenom vymysleli to závodníci, kteří závodili už na mistrovství světa, že jo, tenkrát. Takže jako kdo měl možnost si přivést ty moučky zahraniční, tak občas stačilo malinký pytlíček do toho přidat, nějaký vůně nebo esence a určitě jako měli větší šanci nachytat víc ryb. Jo. Jste se mi letos ptali na hodně věcí. Nejsou dneska už ty ryby tak trošku zmlsaný? Není tato extra chemie pro ně už moc? Nebyl by třeba čas na návrat k těm jednodušším recepturám? Myslím si takhle, v dnešní době je dostupnost zahraničního krmení dostupná každému. Čili jestliže rybář dá zahraniční krmení nebo lepší krmení, mluvíme o závodech teda, no tak musí ten druhý závodník se přizpůsobit a dát taky lepší krmení. Kdyby jsme měli závodě jako v tom 75. na sušenky a esíčka, tak bychom asi moc jako nenachytali. No. Přece ta ryba za těma složkama voňavejma, kvalitníma, teďko jde daleko líp než tenkrát. Čas vymezený k lovu utekl jako voda v jezeře a dobře naladěný Jirka s váhou v ruce vyráží podél břehu vážit úlovky. To bude mazec. A byl. Ukáž mi dřív odyšek a potom ukáž. Vole, počkej, kluci, Víš, co mi dal? Ten má 30 gramů určitě. Nemá. Ale nejlepší... 0,04. Počkej! Tak možná má, no. Nemá! To dobrý. Kolik byl tvoj? 0,860, můj 920, dobrý. Málo si ho krmil, kamaráde, 10. 20 ty vole. Tohle je pan Vokoun, ty vole. Tohle kdyby chytil Jirka na to, ty vole, na přívlaž, tak se s ním 7krát vyfotí, ty vole, ze všech stran, vole. To je nějak. Čím to krmil, že je tak nadspanej? Ona v tom kamaráde. Stříbrňák, ty vole. To je karas. To je stříbrňák, ty vole. Ty vole, to je karas. To je něco s něčím skříženým. Jak s karasem. Já bych řekl, že to je jesen. Jesen, že jo? Jesen. To je jesen, pičo. Hele, pánové po rybní se baví, co to je za rybu. To je mazec. Zlehčíš, vole. Koukej tu hlavu. To je jesen. Dobrý, poznali jsme, co? A teď zkusíme to na hubu. Na hubu jsem mu šáhl, vole.
Ty vole, rovný 2 kilo. Ty proudníček, no. Typuju na proudníka. No. Pánové, pojďte si udělat zkoušku zase. Je to proudník? Je to... Je to proudník, dobrý, máte za 1. Myslel jsem, že budou 2 třeba. Nemá většího. Nemá většího. Máš ho většího? Máš, 0420. Kolik by si chtěla? Dobře, 0400 bereš? Tak jo, dáme jí 400. 0400. Někdo nachytal ryby, jiný zase bronz, ale všichni mají dobrou náladu a jsou vysmátí jak lečo. Fakt mazec. Jaký máš rybářský sen? Rybářský sen, ty mám, chytit rybu. No ale jakou? Velkou. Takže nějakýho okouna Ne, 15. pro mě je kapr, protože já chytám kapry, tak velkýho kapra. Čím většího, tím lepší. Kde už začíná ta tvoje hranice velkýho kapra? Největšího mám 22 kg, tak přes 30. To je hezký sen. A jaký je tvůj rybářský vzor? Rybářský vzor? Z dětství nebo ze Tady, současnosti? Láďa Chalupa. Protože my spolu chytáme ryby od 5 let. Dobře, Láďo. No proč ty? Protože ty jsi vyhrál ligu, že jo? Jaký ty máš rybářský vzor? Nebo měl jsi jako malej kluk? Jo, já jsem neměl žádný vzor, já jsem chytal sám od sebe, možná tátu svýho. Takže táta tě přivedl k rybařině, něco tě naučil a pak už si měl tu touhu po sebe zdokonalování. Dá se říct, ano. A tvůj rybářský sen? Chytit se na 5 kilo. Hezký. A jaký ty máš rybářský sen? Sen rybářský. No, já už jsem si asi všechny sny splnil nějak. Je fakt, že zachytat si, mně to je jedno, jestli budou velký, malý, ale zachytat si. Takže pro tebe je důležitější ta pohoda, než nějaký limity. Jo. Ne, nějaký, aby to mělo metr a půl a 20 kilo, to ne. A je nějaká lokalita, kde jsi ještě nebyl a chtěl by ses tam podívat? No, lákala by mě Jižní Morava. Takový nějaký ty zákruty die. To jo, tam jsem ještě nebyl, tam to neznám, ale tam bych se mi asi líbilo. Taková ty lužní lesy. Tam. A někde ve světě? Asi ne. To je moc kodrcání, veď? Takový, je to všechno strašně zprofanovaný. Norsko, Ebro. Co Kyrgyzstán třeba? Rusko? Jo, to už je zase moc vlevo. to radši ne. Asi tak statečnej nejsem.